Vítám vás tady za armádu České republiky. Jsme rekrutační pracoviště z Pardubic. Přišli jsme nabídnout několik produktů, které armáda nabízí. Především je to takzvaný přímý nábor, čili stát se vojákem z povolání, což je služba v armádě České republiky. Dále nabízíme produkt Univerzity obrany, jak fakultu technologií, fakultu leadershipu, tak fakultu vojenského zdravotnictví. Dále nabízíme možnost studia na vojenské střední škole v Moravské Třebově a nově otvíráno v Sokolově. Dále vám nabízíme možnost produktu aktivních záloh a dobrovolného vojenského cvičení. To jsou produkty, které armáda momentálně nabízí pro občany České republiky. Co je potřeba splnit? Asi každý ví, najde na webu kariera.army.cz. Pro přímý nábor je potřeba splnit věk 18 let, minimálně vyučen, trestní bezúhonnost a především občan České republiky a věk 18 let. Dále u Univerzity obrany je potřeba splnit následující věci. Občan České republiky, 18 let, ukončené maturitní vzdělání a splnit přijímací řízení na některou z našich fakult na Univerzitě obrany. Co se týče aktivních záloh, je minimální podmínka vyučen a trestní bezúhonnost. Na dobrovolné vojenské cvičení vzdělání stačí základní a trestní bezúhonnost se také ověřuje. Co se týká vojenské střední školy, je potřeba mít dokončené 9leté základní vzdělání a splnit podmínky přijímacího řízení na dané škole. To jsou produkty, které momentálně armáda České republiky nabízí. Armáda České republiky, to je respektovaný hráč doma i ve světě. Nemusíš se dlouze představovat, vše vyřešíš během chvilky. Online, připoj se k nám na kariera.army.cz. Armáda České republiky, to je možná i tvůj příběh.